Umyl jsi s ruce? I mídlem. Usušil ses? Co? Tam je jenom zelenina? Kdo objednal tu zeleninu? Já. Tak fajn, může už to někdo nakousnout. Co? To, co tu visí ve vzduchu. Ve vzduchu? Mámina práce. Je čas napravit staré křivdy. Vrátíme supráky na výsluní. Musíme vylepšit jejich obraz na veřejnosti. Elastička je na to nejlepší. Lepší než já? Jo! Mámina nová práce je super! Pazla to. Dobře, pohlídám děcka. Disney a Pixar uvedou. Hele, takhle se to počítat nemá, tati. Máme to dělat jinak. Jenže já to jinak neumím. Jaká pak matika? Hlavně klídek, tati. Je počty! Haló? Ahoj, Zlato. Co děcka? Jsou v pohodě. Že by na něm šla puberta? A Jack? Taky v pohodě. Co to? Dáš si sušu? Robo! Suša! Tohle je fakt divný. V létě? Hrůza. Abych pomohla rodině, musím ji opustit a porušovat zákon. Aby si naše děcka mohly vybrat, kým chtějí být. Díky, hochu. Přijde čas. Být zas úžasná. Dojde k požáru? Co to má být? Přece oheň, Roberte. Úžasňákovi 2. Hypnotizér přerušuje vysílání důležitým hlášením. Asi se něco semele. Jsem tam, Cobidub. Kde zas budeš, Cobidub? Ať si Cobidub zpátky. Cobidub v kinech.